Čaute ľudia, vítejte na Oldřichovo streamu, som Kžiha. A ideme si hrát Metina. Harvey Metin, takže... Sledu 30. Omlouvám se za to, že jsem měl od začátku, protože jsem si to chtěl požádat, že zkoušet všechno, takže budeme hrát asi za sudu. Nebo jestli napíšete tak pod koment, jestli si mám založit novou postavu. A budem rád za nějakou postavu, takže... Takže napiš, koment. Hele, tady dozvědí něco, ale nemůžu dropnout FMS, takže po dlouhé době nemůžu dropnout FMS. Takže... Mě to nějak nejde, takže nevím. Ale hlavně, že... Hlavně, že na šamana prostě dropnu zvon. Kdyby chtít koupit ode mě title, ale musí si to pak vylepšit. Tak napište, nebo to. Ale lidi, začneme asi novou postavu, protože bych jsem ukázal pro všechny na tým, jakože třeba ukázku od začátku, nebo co je na začátku. A tak si uděláme varika. Když padne tady na stream 5 lajků, tak zítra vyjde stream. Úplně jako, že to budem třeba neumírat něco prostě, ale padne prostě, jestli tam padne pět lajků, tak. Takže... OK. Lidi pamatují na ty. Na 30, protože... No, protože... Teď má XP. Jakože ne XP na hlavu, ale... Prostě... A budeme se dát úkol. Nevadí, uděláme úkol za ty questy. Takže vyberu schopky. Dá
Máme auru, co není tam, tam, to je spíš jako je tam. Ale my si uděláme drobnáka. A můžeme si dáme takhle. Že jsem dlouho nestýmal, protože jsem neměl čas na to. A teď se ten čas udělal pro vás. Lepší grafiku vlastně, protože byste to neměli na 220 level. A zítra bych udělal streamec a řekl bych FMS. Když se mi to podaří, udělám. Stále jsem se jo předevčírem. Yeah.
točí. No, mi dáme si kýt. Aha. Co mám nevíče? Jsem se může tisíc, ale to pohledu. Netuším, že tam někdo je. Takže možná na Twitchi budu streamovat taky. Takže můžete vysledovat tam. Jakoby, pokud budete chtít, takže... Ale bozo, ale nevím, jestli bych ho mohl. Thank you.
Jo, tak aspoň tu trumku opravdu. Včera mi hodil brýko. Možná jim budeme přinést plynou. Tak nebudeme. Chceme se. Že nám to. Komu se třeba líbí, tak už nám. Budou úplně rozpomávání. Uvidíš se. Když tak stavím Twitch, viď? A... Nebo jakože nestáhnu, ale tak můžu natočit. Dobře. Asi...
ty lidi dám na 5 lajků. Čau, vítej, jsem je u tebe, vítej na filmu. Já jo, dropuji. Aspoň někdo přijde. Třicítku bysme mohli dát, ale vidí se. She gon' live it twice, then that she wouldn't do it, try to feel alive. Super life, she gon' live it twice, then that she.
Jo, to je cool, já jsem slyšel, že mám skin na ní. Uvidíme, jestli uděláme třičku. Podle času. Já mi tak 22 kvůli, jo, a to budu musím končit. Bohu ještě jaký to, takože ne, starost. Jo, čest, jakože pak mám teď, nebudu mít čas, ale tak mě stříle. Takže když jak jsem stříle. No zítra bych streamoval, tak tři očky, dvě očky, možná očku. Uvidíme podle toho. A jebo mi čas nebo. Dojedeme tady ten kámen a ukončíme streamy, takže no. Takže protože. Ten kůň je úplně to. To je jakože dobrý ten napinavý. Dobrý, ale nevím, od lidičky můžete udělat stejně, jakože to, že vám vůbec neberou ten lidi. Ale nevím, takže se loučím, takže zatím čau.